Takže dobrý večer, dámy a pánové, nebo dobrý podvečer. Já vás vítám na dalším setkání s vědou, které normálně pořádáme v příjemné kavárně Kafka v Novém Strašecí. Bohužel současná doba nám setkání v kavárnách ještě neumožňujeme, a proto se setkáváme alespoň takto online. I když věříme, že to bude co nejdříve možné. Pravděpodobně většina z vás ví, že Science Café jsou neformální diskuzní večery vědců a publika, které se odehrávají v příjemných prostorách kaváren a pořádají se v mnoha městech západní Evropy a Spojených států. V České republice jsou pořádány od roku 2008. V současné době asi ve 22 městech, tedy pokud je normální doba. Jejich kompletní přehled a odkaz na záznamy přednášek najdete na webu sciencecafe.cz. Já bych chtěl poděkovat partnerům projektu. Jsou jimi společnost LMC a MSD, nakladatelství Akademie, časopis Vesmír, portál SlideLife a společnost Lukila. Velké moje poděkování patří též spolku Bubákov Net v Novém Strašecí a provozovatelům kavárny Kafka v Novém Strašecí, které nás normálně velmi příjemně hostí. No a pokud máte rádi Science Café, můžete se stát našimi patrony. Více informací o této možnosti najdete na startovači nebo samozřejmě na stránkách sciencecafe.cz. Tak já než přivítám naše hosty, tak vpustím do naší přednášky ještě další zájemce. Dobrý večer všem. Poprosím vás, jestli si vypnete kamery, necháme kamery jenom přednášejícím. A pokud ne, tak já vám je takhle hezky povypínám. Stlumte si i mikrofony, prosíme. Tak, výborně. Jenom upozorňujeme, že přednášku online vysíláme na YouTube, na YouTubeovském kanálu Novostrašeckého Science Café a budeme si ji také nahrávat, kdyby se ta online nepovedlo, kdyby se ji nepovedlo přímo vysílat na YouTube. Tady ještě nám někdo má puštěnou kameru. Pana Vašíčka taky s dovolením vypnu. Tak. Takže ještě jednou dobrý večer. A než přivítám dnešní hosty, dovolím si několik technických pravidel. Poprosím ještě jednou ty, kteří sledují přednášku v aplikaci Zoom, aby si stlumili mikrofon a zneaktivnili kameru. Pokud chcete v průběhu přednášky položit otázku, přihlaste se pomocí tlačítka nebo otázku napište v nejlepším případě do diskuze. Další dotazy zodpoví přednášející po ukončení debaty. Kdo si v té době si potom kameru můžete zapnout? Ti, kteří přednášku sledují na YouTube, mohou své dotazy pokládat průběžně do chatu na YouTube. My to budeme přednášejícím překlápět do chatu tady v aplikaci Zoom. Nebo položené otázky přečteme. Tak, já vám děkuji. A už předávám slovo hostům čtvrtého onlineového Science Café v Novém Strašecí, profesoru Zdeňku Doležalovi a docentu Petru Odešovi. Oba jsou fyziky a pedagogy, kteří působí v Ústavu částicové a jaderné fyziky Matematicko-fyzikální fakulty Univerzity Karlovy Praha. Pánové, těšíme se na vaši přednášku na téma antihmota a najdete N rozdílů. A já se tady zneviditelním a přednáška je vaše. Takže dobrý večer. Já si dám sdílet prezentaci a tak první otázka, jestli vidíte mou prezentaci a druhá otázka, jestli mě slyšíte. Vzhledem k tomu, že máte všichni vypnuté mikrofony tak, a kamery, tak ani nemůžete kývnout, takže budu spoléhat na to, že kdybyste neslyšeli, že se to nějak dozvím. Dobrý večer všem, děkuji, že jste si udělali čas v příjemném slunečním podvečeru a přišli jste si v uvozovkách vyslechnout něco z oblasti fyziky.
Děkuji moc Michalovi Drtinovi, našemu organizátorovi v Science Cafe již mnoholetému v Novém Strašecí, že i v takovýchto dobách nezapomíná a že se už myslím, je to třetí online Science Cafe, jestli se nepletu, se v tomhle roce. Takže dneska to, jak říkám, bude o fyzice, bude to na téma hmota nebo antihmota, najdi N rozdílů. A mým kolegou bude Petr Kodyš, který převezme druhou polovinu přednášky. O čem bude řeč? Tak antihmota, bude to řeč o částicích, protože jsme částicoví fyzici, antičásticích, antihmotě, ať už ve vesmíru. Budeme právě hledat ty rozdíly od hmoty. Podíváme se, jaké experimenty se s antičásticemi realizují a otázkou je, jestli antihmota je jenom nějaká fikce vědců anebo má i nějaký odraz v praxi. Tak abychom mohli mluvit o antihmotě, měli bychom si prvně říci, co rozumíme hmotou nebo které aspekty hmoty jsou pro nás důležité. Tak my, náš obor částicová fyzika, se snaží zjistit, z jakých nejmenších nedělitelných částeček se skládá hmota okolo nás, předměty, materiály a tak dále. Takže když půjdeme postupně o ty patra níž, tak molekuly, tady jsme někde u chemie, potom jsou atomy, uvnitř atomu je atomové jádro a obal z elektronů. Jádro samotné je složeno z protonů a neutronů, což už jsou takové částice, kterými se zabývá jaderná fyzika a částečně to, čemu říkáme subjaderná. Ale ani tyto částice, jak se zjistilo, ještě nejsou nedělitelné. Protože ty se dělí ještě na menší části, takzvané kvarky. Částice si rozdělujeme do různých skupin, já nebudu příliš tady využívat ta dělení, já myslím, že o to dneska nejde, jenom tady máme takovou hierarchii, jak z toho atomu, potom jádro, v jádru jsou částice a ty tři kuličky, co tam uvidíte uvnitř, tak to jsou takzvané kvarky, čili to jsou ty nejmenší částice, které dnes považujeme za elementární. A částice se dělí mimo jiné i proto, jaká síla na ně působí, takže tam ty, na které působí silná síla, tak těm se říká hadrony a ty jsou právě složené z kvarků. Asi jste slyšeli termín velký hadronový urychlovač, Large Hadron Collider, hadronový srážeč, což je urychlovač v Ženevě. Dneska se nebudeme bavit příliš o Centru pro fyziku vysokých energií elementárních částic v Ženevě, i když to zmíním, ale tam jednak tady ta fotografie s tím vodotryskem, tak to je právě fotografie ze Ženevy a ocitla se tady proto, že se tam vybudoval urychlovač, na kterém se sráží hadrony, což konkrétně znamená protony plus jádra některých prvků. Když půjdeme dál, musíme si ještě říct, jaké základní síly na částice působí, tak gravitaci, elektromagnetickou sílu, tak tu zná úplně každý, potkáváme se s ní na každém kroku. Ve fyzice částic ta gravitace je tak slabá, která působí mezi těmi částicemi, že prakticky nehraje roli a nemusíme se jí zabývat. To, co tam hraje velikou roli, je síla elektromagnetická, čili přitahování nebo odpuzování částic, které jsou nabité, ať už kladně nebo záporně, čili odpuzování stejně nabitých částic, přitahování opačně nabitých částic. Potom jsou dvě speciální síly, neboli interakce, jak tomu říkáme, a jedné se říká silná a druhé se říká slabá. Slabá jaderná někdy silná jaderná, ale silná slabá, to jsou důležité termíny. Já myslím, že tohleto, no možná to řeknu, ta silná drží dohromady takové částice, jako jsou třeba protony. Protony jsou kladně nabité částice v jádře,
a jak jsem řekl, elektromagnetická síla je odpuzuje, jsou-li kladně nabité. A ta silná, ta právě překoná tu elektromagnetickou odpuzující a sváže je dohromady tak, že to jádro, které těch protonů má třeba 90, jako olovo, tak drží pohromadě. No a potom je tam takzvaná slabá jaderná síla, to je síla, o které toho nevíme úplně tolik, je poznaná poměrně nedávno a je zodpovědná za některé rozpady jader a nějaké síly právě mezi těmi elementárními částicemi. A chová se trošku jinak než ty ostatní, takže je to něco, co je předmětem intenzivního studia. No, já už jsem se zmínil o tom, že protony a neutrony jsou složeny ještě z menších částeček, kterým se říká kvarky. Kvarků je 6, mají takové poměrně poetické anglické názvy, up, down, charm, strange, půvabný, podivný, top někdy se značí jako truth, pravda, a bottom neboli beauty, krásný kvark. To je šestice kvarků, které jsou uspořádány v nějakých třech rodinách, ale myslím, že to tady není důležité. K ním je šestice takzvaných leptonů. Leptos je řecky lehký a to jsou částice daleko lehčí, na které ta silná interakce, silná síla nepůsobí. Působí právě na ně pouze ta elektromagnetická, pokud jsou nabité, to je ta spodní řada elektron. Elektron znáte, to už jsme měli, to už je z atomového obalu. Myon, to je jeho 200krát těžší bratranec, řekněme, a taon je podobný ještě bratranec, ale ten už je takový skoro dospělý. A potom jsou tam neutrína, což jsou velmi zajímavé částice, kolem kterých se točí velké fyzikální výzkumy. Dneska o nich příliš mluvit nebudeme, ale ta jsou neutrální, jak už z názvu napovídá, a jsou velice lehká, pronikají materiály, takže třeba zaregistrovat je velmi těžké. Ovšem, když jsem se zmínil, tak tohle je struktura hmoty. Z těchto částic vlastně je vytvořen svět okolo nás, ale existují právě k ním i partneři antičástice. Ke každé takové částici existuje částice, která má opačný náboj, případně nulový náboj neutrina, a jinak by měla podle našich představ ta částice vypadat stejně, měla by mít stejnou hmotnost, měla by se stejně chovat. Tahle ta představa, tenhle popis současného světa vznikal postupně od 60. 70. let a dnes se mu říká standardní model. A ten standardní model je velmi úspěšný, pokud jde o popis jevů, vazeb, interakcí, sil mezi těmi reakcí, mezi těch jednotlivých částic a podobně. Takže tento model popisuje velikou, řekl bych rozhodně přes 90% jevů, které pozorujeme. Přesto není úplně dokonalý a zmíním se o tom, kde my hledáme jeho skuliny nebo jaké skuliny se tam nacházejí. Zpátky k té antihmotě. Tak to, že by mohla existovat antihmota, na to přišel Paul Dirac, což byl skvělý fyzik ve 30. letech 19. století, pardon, 20. století, před 100 lety, a byl velmi, velmi významným člověkem ve vývoji kvantové mechaniky, čili to byl zcela nový pohled na mikrosvět, právě který vznikal začátkem minulého století. A jemu se povedlo sjednotit jak tu kvantovou mechaniku, tak teorii relativity. Teorie relativity je jiná oblast, jiná teorie, na které se teda významně podílel Albert Einstein. A ty cesty šly trošinku mimo sebe a právě ten Paul Dirac je nějakým způsobem sjednotil. A při odvozování odvodil třeba vztah, který je tady na konci, a to je vztah pro energii
částic. A vyšla mu kvadratická rovnice. Pokud si trošku vzpomínáte, jak vypadá řešení kvadratické rovnice, tak kvadratická rovnice má velmi často dvě řešení. Obyčejná nejjednodušší rovnice x na druhou rovná se 1, tak každý samozřejmě ví, že x rovná se 1 je řešení, ale x rovná se minus 1 je také řešení. Takže jemu pro tu energii částic vyšel vzorec, který je tady dole, že by to mohla být plus a také minus, čili mohla být částice. Tohle bylo něco, co bylo proti běžným představám. Nepopírám, že se člověk občas cítí tak, že by měl zápornou energii, když se ráno probudí, ale obecně to samozřejmě o částicích bychom to neradi říkali, no tak vnímalo se to tehdy, že to je nějaký nefyzikální, to my vždycky fyzici řekneme, že to je nefyzikální řešení a tím se dále nezabýváme, ale on naopak se tím zabýval, a což mu vyneslo mimo jiné Nobelovu cenu za fyziku, a ve své nobelovské přednášce přímo říkal, že antihmota existuje a že existují nejenom antičástice ojedinělé, ale že existují antisvěty a že by ve vesmíru není vyloučeno, že v jiných částech vesmíru by měly být nějaké oblasti složené z antihmoty. Tu Nobelovu cenu Dirac dostal v roce 1933. A podle souvisí to vlastně s takovou tradicí, za co se Nobelovy ceny velmi často a kdy se Nobelovy ceny udělují. Když se Nobelova cena uděluje teoretikovi, tak velmi často poté, co se teprve ta jeho teorie prokáže. Pan Higgs, pokud trošku vám to jméno něco říká, který dostal, co navrhnul, že existuje Higgsův bozon, Higgsova částice, která byla objevena v roce 2012, takže počkal si 50 let na to, než objevili jím navrženou částici. Ten Dirac teda viděl, že první antičástice byla objevena už v roce 1932, a jemu v roce 1933 dali Nobelovu cenu mimo jiné za to, že vlastně tuto částici předpověděl. První částici, antičástici, která se objevila, byl takzvaný pozitron, neboli antihmota. Vpravo máme takovou takzvanou spršku, když vletí nějaká částice z vesmíru k nám do atmosféry, tak tam narazí na různé atomy, molekuly a začnou tam různé reakce. Tady vidíte, jak ty reakce se postupně rozvíjejí a vidíte, že tam je Charles Anderson a tím se prokázalo, že existují i antičástice. Tady. Také si za to vysloužil Nobelovu cenu v roce 1936. Antiproton, čili další antičástice, proton je jedna z nejběžnějších normálních částic, takže antiproton je antičástice od tohoto už daleko těžšího protonu, tak ten na sebe nechal čekat 20 let a v roce 55 na urychlovači pánové Segre a Chamberlain v Berkeley objevili částici, která se jmenuje antiproton, která byla antiprotonem. Čili náboj stejný jako proton, jenom záporný a stejné vlastnosti. Nobelovu cenu za to si vysloužili v roce 59. Předtím ji dostal Ernest Lorenz, který vynalezl tento typ urychlovačů a založil tu laboratoř na Berkeleyské univerzitě. Byl to velmi svérázný vedoucí té laboratoře, vedl tu laboratoř mnoho desítek let a byl to takovým postrachem a je známý tím, že dlouhé seznamy lidí, které prostě velmi tvrdě vyhodil z té své laboratoře. Jednoho velmi talentovaného mladíka vyhodil dokonce třikrát, až tento se přesunul na druhou část Spojených států a založil Fermiho národní laboratoř, která je neméně slavná, možná slavnější, a traduje se, že jeho nejlepším kouskem bylo, když šel po chodbě a viděl, jak v kanceláři nějaký člověk s nohama na stole telefonuje a nevěnuje se teda práci, tak tam vlítnul a začal na něj křičet a on říká: šéfe, mě nepropustíte, mě nevyhodíte, já jsem od Telekomu. Takže tolik Ernesto Lorenz. Čili
Antihmota se dokonale prokázala v těch 50. letech, že existují antičástice. Ovšem, zatím jsme se příliš nezmínili o jejich vlastnostech a o jejich chování. Souvisí to i s tím, že jejich chování, jejich vlastnosti, že podle teorie relativity, podle Einsteina, je ten slavný vzorec E rovná se mc na druhou, to znamená, že energie a hmota jsou rovnocenné, ekvivalentní, že se částice, které mají nějakou hmotu, mohou takzvaně, řekněme, vypařit na formu energie a zase z energie, z nějakého paprsku třeba světelného, můžou vzniknout částice nebo antičástice. Když se částice s antičásticí potká, tak je to kladný a záporný náboj a proto jsou to tyto částice, dochází k takzvané anihilaci, čili zničí se vzájemně a přemění se na energii. Čili pokud byste někde ve vesmíru potkali antičlověka, tak si s ním ty ruce radši nepodávejte. Není to příliš bezpečné. Ty jevy, které se běžně dějí při těchto vysokých energiích, jsou takové, že když se právě ten elektron s pozitronem třeba potkají dohromady, tak takzvaně anhilují a vyzáří energii ve formě fotonů. Foton je kvantum světla, takže vyletí dva fotony, zrovna tak může existovat i druhá cesta, tady, že se naopak z jednoho fotonu vytvoří elektron a pozitron, ale vždycky se musí vytvořit jak elektron, tak pozitron, protože foton je neutrální a tak by se nezachovával náboj. Zachování náboje je klíčový zákon zachování, který platí. Tady se mi zjevil obrázek Richarda Feynmana, což byl velmi slavný fyzik, který vymyslel tento způsob znázorňování rozpadů a reakcí, který vypadá, že jsou jenom takové malůvky, ale za tím vším se skrývají velmi promyšlené vzorce a je to něco, co je vždycky náplní státnic na naší fakultě, že tam studenti malují tyhle obrázky a naznačují, jak by počítali některé ty reakce. Richard Feynman byl známým milovníkem samby například a tak dále, takže to byl, napsal několik, asi pět krásných knih vzpomínkových, které velmi doporučuju nejenom lidem, co se zajímají o fyziku. No, tak to jsme byli u těch procesů a antihmota ve vesmíru. Čili otázka, když říkal Dirac, že by ve vesmíru měla být antihmota nějaké oblasti, tak jsou tam nebo nejsou tam? Jsou tam antigalaxie? No, antigalaxie tam nejsou, aspoň jsme zatím žádné neobjevili. Neobjevili jsme žádný významné zastoupení antihmoty ve vesmíru. Proč je to tak zvláštní? Jak jsem říkal, z nějaké energie může vzniknout vždycky hmota a antihmota v rovnováze. Nikdy nemůže z nuly třeba náboje vzniknout jenom proton. Musí tam být ten proton, antiproton. Tohle se podle našich představ dělo na počátku vesmíru, čili v takzvaném velkém třesku, kde byla nesmírná koncentrace energie v jednom bodě, v jednom místě, která se postupně rozpínala a vytvářely se částice. Do třetí minuty to tak vypadalo, ale potom, a vypadalo to tak, že se vytvářely tady částice, antičástice, ale potom od té doby se zdá, že ta antihmota se někam vypařila zase v uvozovkách, ale že zůstala jenom hmota. Jak to můžeme vědět? No tak děláme mnoho pokusů, abychom to dokázali zjistit. A je to například to zkoumání toho kosmického záření, jak jsem říkal, že se tam objevil pozitron. Ten pozitron nepřiletěl, ten se objevil jenom po reakci nějaké jiné částice v té atmosféře. Takže z vesmíru k nám nic nepřilétá, to víme, žádná antihmota nepřilétá. A ani kdyby tam byly nějaké oblasti antihmoty a zase blízko oblasti hmoty, tak tam dochází k těm anihilacím a docházelo by tam ke vzniku spršek světelných a tohle bychom taky tady zaregistrovali, jo? Astronomové by to jistě asi měli o tom nějakou představu. Takže
Tohle je něco, co je záhadou. To, ten fakt, že nemáme z kosmického záření jádra, ten se prokázal jedním například z experimentů, který je tady na obrázku, a to je experiment AMS, což je takový detektor, který letěl do kosmu a v tom kosmu na Mezinárodní vesmírné stanici byl nějakou dobu a snažil se registrovat vše, co přilétá z kosmu a hlavně jádra tedy a analyzovat jejich, jak jsou těžká. Ten experiment byl vybudovaný v Ženevě a v Ženevě má také své řídící středisko, kde se lidé dívají, takhle se tam můžete, když byste se podívali do CERNu, do toho ústavu, o kterém jsem mluvil, tak se tady můžete podívat zrovna, co dělají na Mezinárodní vesmírné stanici, jestli tam zrovna vidíte někoho v modrém. Ten člověk s těmi bohatými vlasy, který stojí zády k nám, tak to je Miloslav Kinkal, kterého lidé z Nového Strašecí a zvláště z Pecínova znají velmi dobře. Tak je to z exkurze astronomického kroužku z Nového Strašecí a okolí, která se podívala do CERNu a tady sledují právě tu Mezinárodní vesmírnou stanici. No, K čemu došli při tomto experimentu? Vidíte tady na tom obrázku, že zatímco jádra, hmota, těch našli 3 miliony těch událostí, tak antijádra, antihelium, nenašli ani jedno, což je statisticky vzato výsledek 1 000 000, jo, kdy ta hmota vyhrála, antihmota prohrála. Čili výsledkem je, že viditelný vesmír obsahuje téměř jen hmotu. Takže to je něco, co je určitě věc nečekaná, co byla, a co je věc nevysvětlená v současnosti. No, jak je to? Proč by totiž to mělo nebo nemělo být? Jo? Fyzikové obecně milují něco, čemu se říká symetrie, souměrnosti. To znamená, že se věci chovají podobně. Máme zrcadlovou symetrii, nemáme důvod si myslet, že by svět zrcadle měl vypadat jinak. Nemáme důvod si myslet, že když volný pád prostě změřím v Novém Strašecí a odstěhuju se z Nového Strašecí do Rakovníka, že by tamto těleso padalo nějak jinak. Máme až samozřejmě na nějaké výjimky popsané, tak se snažíme popsat svět tak, aby ty zákony platily všude a platily i na různé druhy částic. Tomu se říká symetrie a symetrie hmoty a ta naše teorie, standardní model, ta ji předpokládá u většiny částic. Ty symetrie jsou různé, je to sdružení, v zrcadle známe to zrcadlení, to je výměna parita levá za pravá. Existuje sdružení nábojové, to znamená, že kladný náboj se změní na záporný a naopak, a pak ještě je sdružení časové inverze, kdy se vlastně posune ta šipka běhu času, se otočí. A tohleto, tomu se říká teda CPT, charge parity time, jo, čas, takže tohle jsou symetrie, které nám popisují, nebo které si myslíme, že platí, že když se teda se zachovávají. A podle nich antihmota je jedna z těch symetrií, že se vlastně antihmota je jenom výměna náboje a výměna polohy z nějakých důvodů, které tady nebudu rozebírat. Čili jestliže se zachovává symetrie CP, tak antihmota se musí chovat úplně stejně jako hmota. To je otázka, jestli to tak je. A nebo jestli se narušuje tahle symetrie. Vypůjčím si tady obrázek holandského malíře Maurice Escherra, který rád maloval takovéhle absurdní obrázky, které vidíme vlevo nahoře, kdy doleva letí černí ptáci, doprava letí bílí ptáci, řeka a tak dále. Všechno je symetrické, jenom je to obrácené. Když tento svět obrátíme zleva doprava, tak vidíme ten pravý horní obrázek a zase, když obrátíme černou, nahradíme za bílou, tak vidíme ten obrázek spodní a když to zkombinujeme, tak jsme tady vpravo dole a vidíme antisvět.
A otázka, jestli se antisvět liší od světa. Tak když se na to budete podrobně dívat, tak tam nějaké rozdíly uvidíte a to je asi přesně tak, co vidíme my v našem pozorování světa. Ten přebytek hmoty nad antihmotou, ten velmi úzce souvisí právě s chováním hmoty a z rozdílu mezi hmotou a antihmotou. Je tam nějaký rozdíl nebo není? Zatím jsme si řekli, že by neměl být podle všech našich teorií. A tím ovšem ta nesymetrie ve vesmíru je dobře pozorovaná a zabývalo se tím mnoho lidí, například slavný sovětský fyzik Andrej Sacharov, který proslul i jako disident a když žil ve vyhnanství mnoho let a dostal Nobelovu cenu míru, tak ten se tím zabýval a prohlásil, že se nesmí zachovávat právě. No, poté zemřel ten popíječ čaje ve věku 83 let a v té době ten popíječ kávy kolika let se vlastně dožil. Takže když se podíváte vpravo, vidíte mapu spotřeby kávy na hlavu, tak Švédsko má velmi vysokou spotřebu. Prostě pan Gustav to nedokázal snížit. Ideálem lékařů je najít přesně takovouhle situaci, takováhle dvojčata, na kterých se dá všechno zkoušet. My nejsme lékaři, my máme částice a my se snažíme něco podobného vynalézt. Jak to udělat? Existují částice, které se jmenují B mezony. Jsou to částice spojené vždycky složené ze dvou kvarků, kvark antikvark, a je tam ten kvark B, ten krásný. Takže to je částice, která je exotická, která vzniká jenom ve vysokých nějakých energiích a žije velmi krátce, pikosekundy, čili 10 na minus 12. sekundy. Ale ty částice mají jednu velmi zajímavou věc. Když vzniknou, jak jsem řekl, vždycky vznikne třeba z toho fotonu nebo z nějaké energie, vznikne částice a antičástice. A tyto částice a s antičásticí jsou ještě takzvaně kvantově provázané. Čili oni o sobě vědí a když, a ještě to je jedna věc, a další ještě věc je, že takzvaně oscilují nebo se proměňují. Oni si vyměňují ty svoje podoby, takže jedna je anti-B a druhá je B. A jak tady vidíte vpravo, tak si takhle jako pořád vyměňují ty své role. Jo, a vlevo to vidíte skutečně napočítané. Jo. Problémem je, když začíná jedna, ta je třeba B a ta druhá tam není a přibývá najednou podíl té druhé a ta první ubývá. A tady to je vidět jenom po krátkou dobu a tady vpravo je to jenom takhle ilustračně, že takovéto proměny se konají, těch se koná několik. Problémem je, že ty částice mají krátkou dobu života, takže oni se postupně z velké míry rozpadají a je jich méně a méně. Ale pořád, dokud žijou obě, tak tam dochází k těmhle přeměnám. A když se jedna rozpadne, tak ta přeměna pak už přestane. Tak my si ty částice vyrábíme s tím, že srazíme elektron s tím antielektronem, tím vyrobíme velké množství energie, nějaké zrovna ty té správné energie, vznikne nějaká částice Y tady na tomhle obrázku a o ní víme, že se rozpadá právě na ta dva Bčka. Ta Bčka vzniknou téměř vždycky a rozletí se. Pro nás je z nějakého důvodu zajímavé, že ten elektron je daleko rychlejší než ten, nebo energetičtější než ten pozitron, takže ty částice letí doprava, obě dvě, ta Bčka letí doprava, jedna se rozpadne a druhá letí. A my se snažíme registrovat, změřit místa, kde se ty částice rozpadly. Takže tady máme potom obrázek, že ta jedna se rozpadne, druhá se rozpadne, na každá na svých místech. A když my víme, jak daleko od sebe se rozpadly nebo za jakou dobu, tak si dokážeme z těch počtů vlnovek zjistit, jestli to byla částice nebo antičástice. Tak tohle to je, tak ta jedna strana nám slouží k tomu, že zjistíme, jestli to byla částice nebo antičástice, a druhá potom nám tam dokážeme změřit všechny produkty. Takže tohle je
složité schéma, ale podstatné je to, že když si to všechno právě namíříme do jednoho směru, tak tam ty částice letí téměř v jednom svazku a my dokážeme tu vzdálenost změřit. Ta vzdálenost je menší než 1 mm, dokonce asi čtvrtina milimetru je tak typická vzdálenost, což je velmi těžké, jak to změřit, a to nechám už svému kolegovi, jak se tohle to dělá. Ale podstatné je, že my víme, v jakém časovém intervalu se ty částice vzájemně rozpadly a jaký ten druh to zrovna byl, jestli to zrovna byla částice nebo antičástice. No a tím dochází k tomu, že potom ty procesy jsou častější, kdyby byly rozdíly mezi nimi, tak jsou tam častější procesy jednoho druhu a méně časté druhého druhu. Ten rozdíl se opravdu zjistil a já to tady úplně se omlouvám, já tady přeskáču tohle, protože jsme někde. Tak, tohle je například výsledek experimentu, který udělali Japonci. Udělali ho asi před 20 lety a ta modrá je antičástice, střední doba rozpadu, a ta červená je částice. A vidíte, že ty křivky nejsou stejné, že ta antičástice přežije kratší dobu než ta částice. Takže skutečně se podařilo naměřit, a tady dole je to vidět i, jaký je to rozdíl, skutečně se podařilo naměřit to, že částice se chová jinak než antičástice. To bylo velmi významné a dostali za to zase Nobelovu cenu dva teoretici, kteří významně pomohli při návrhu tohoto experimentu, pan Kobayashi a pan Maskawa. Takže to je k výsledku. Já jenom tady ukážu, na jakém experimentu se to konalo. Tohle je obrázek urychlovače. Urychlovače jsem přeskákal, protože už nemáme tolik času, ale urychlovače, o tom jste asi slyšeli, většinou jsou to, se dneska v našem oboru dělají takzvané srážeče, kdy jsou tam svazky, kde se proti sobě srážejí právě dvě stejné nebo opačně nabité částice. Na tomhletom experimentu se sráží ty elektrony s pozitrony, tady v tom detektoru zvaném Bell. A je to celé umístěné v Japonsku, v laboratoři nedaleko Tokia. Tady vidíte obrázek, je to město Tsukuba podle hory, která je tady Tsukuba-san. Takže tady dochází k velmi speciálnímu urychlování, velmi intenzivních svazků a po těch srážkách vyletí velké množství částic. S těmi je nutno tady se nějak poprat a nějakým způsobem je registrovat, a to už předávám slovo Petrovi. Děkuji za slovo. Zesílím si. Tak, děkuji za slovo. Zkusím nazdílit svoje slajdy. A tady je máme, takže jestli mě slyšíte, já to teda taky nepoznám, jestli mě slyšíte, tak si zkusím vám popovídat něco o měření těch N rozdílů. A je to něco, co je dost komplikované, protože jak jste asi pochopili, ty částice jsou poměrně mrňavé. Jo, jiné typy rozpadu B-mezonu, aby jsme je mohli měřit, museli jsme modernizovat původní detekční stanici Bell, celku bez nějaké fantazie jsme ji pojmenovali Bell 2 a MATFIS Praha, Česká republika, je členem tohoto projektu od roku 2008. Je otázka, a dávám pár otázek k zamyšlení, je otázka, jestli si myslíme, že víme, že měříme skutečnost a ne nějaké šumy a chiméry. Další velká otázka je, jak rozumíme částicím.
co to je částice a jak vypadají. Na tuhle otázku si z kvalifikovaných lidí prakticky nikdo netroufne říct něco relevantního, něco konkrétnějšího, protože my nevíme, jak to vypadá. Je to tak mrňavé, že to neodpovídá. Neumíme to k ničemu přirovnat. Co umíme, ale velmi dobře, je předpovědět jejich vlastnosti, vlastnosti částic z různých druhů. Umíme je už dneska setřídit a dokonce, jak Zdeněk vám před chvilkou popovídal, umíme je krásně hierarchizovat a předpovídat jejich vlastnosti pomocí standardního modelu. Další otázečka, samozřejmě dá se podvádět v částicové fyzice. Zkusme si projít, co vám popovídám a uděláme si na to společně nějaký názor. Nejdřív je musíme rozeznat. Rozeznat elektron od pozitronu, od protonu, od myonu a tak dále. Na to nám slouží speciální uspořádání detekční stanice, kterou tady vidíte barevně označenou. Je to vnitřní dráhový detektor, který je pro nás vlastně podstatný pro měření toho čtvrt milimetru, který nás extrémně zajímá. Musí být v něm co nejméně materiálu, aby nám neovlivnil ty částice a maximální segmentaci, aby jsme dokázali co nejpřesněji určovat vlastně ty dráhy. Pak už máme elektromagnetický kalorimetr a zase z toho krásného barevného grafu dolů vidíte, že když je to foton, tak se zachytí v zelené části, elektron, pozitron to samý, neproleze dál, kdežto pion, proton, neutron prolezou až do hadronového kalorimetru, myony prolítnou úplně vším a zase v žluté části, v tom dráhovém detektoru, se nám můžou zachytit nebo můžeme registrovat jenom částice, které mají náboj. Takhle to vypadá pak v praxi. To je... Aha, kamera. Tak pardon, já to zkusím nějak udělat. Kamera. Tak, tak teď je tam snad kamera a já se vrátím na obrázek. Takže tady vidíte praktické uspořádání, jak to může vypadat, kde v té centrální části tady vidíme dráhový detektor, nad ním je elektromagnetický kalorimetr v téhle části, pak hadronový mohutný kalorimetr, který musí vlastně utlumit a pohltit částice vysokohmotné protony až 1000x těžší než třeba elektron. A máme pak myonové komory, které už jen zaregistrují, co prolítlo vším, to jsou myony. Pak máme ještě samozřejmě kouzelné neutrina, které nezachytíme a v podstatě je nevidíme, dokud oni s něčím nezainteragujou, s něčím se nesrazí, ale to se stává tak zřídka, že my o nich víme jen, že to je ta chybějící hmota, která nám chybí do součtu celkového. Bell-2 stanice nová, kterou jsme si postavili a stavíme ji už od roku 2012, tak tahle stanice vypadá, jak je na obrázku, a zase tahle malá červená tečka uprostřed velikosti asi tak plechovky od Coca-Coly je pixelový detektor, dvě vrstvičky, kolem toho jsou stripy, páskové detektory a drátková komora kolem. A pak máme zase elektromagnetický kalorimetr, hadronový kalorimetr a kolem jsou myonové komory. Takže takhle může vypadat detektor. Není to největší detektor oproti tomu cernskému, který by mohl být do výšky snad 7 nebo 9 pater. Tady vidíte, jak by vypadaly dva věci nebo pozorovatele, který by se k tomu postavili. Detail, ty naši plechovečky uprostřed, pár vrstviček kolem, drátová komora a pak až nastupují další detektory, už zahrňují nebo zaměřující vlastně energii, ne dráhu. Celé to je v magnetickém poli. Tady je ukázka,
co by sme videli, kdyby sme byli bystrozraký, takhle nějak může vypadat zrážka a takhle se tam vytváří ty dráhy, ve kterých, které my pak se snažíme zrekonstruovat. A celá naše oblast toho největšího fyzikálního zájmu je vlastně soustředěná v té oblasti, já nevím, 20, 30 cm krát 50 cm plus ještě nějaké zpřesnění kolem toho. Takhle vypadá detektor, když jsme si ho připravili na instalaci. Tohle je zhruba 1 metr krát půl metru, ale co je úplně nejšílenější, je tenhle pavouk kabelů, trubek, které zabezpečí napájení těch detektorů a jejich vyčítání, chlazení, umělou atmosféru a všechno kolem. A celé to se ještě nastrčí na nějakou beryliovou zlatou centrální trubici dvojplášťovou, aby se uchladila, ve které je vysoké vakuum a tam ty částice pozitrony a elektrony letí a srazí se. Tady je pohled na tu dvojvrstvu pixelů, jeden sendvičík, uvnitř je druhý a celé to je kolem dokola oblepené a kolem toho pak vidíte takhle ještě se zalomením, aby jsme využili co nejvíc ten úhel a zmenšili množství hmoty, která by nám to ovlivnila. Tady je ta plechovka uprostřed, takže tady vidíte naše kolegy Christofa z Vídně a dalšího kolegu, myslím, z Německa, z Mnichova, jak soustředěně vlastně podle nějakého předpisu, který jsme si dopředu vymysleli, konektorujou ty kabely, aby, když to jednou spleteme, už se dovnitř nedostaneme. Takže tady je zase ukázka, ano, to je ta plechovka a tady vidíme model, jak to vypadalo. Všechno jsme si museli připravit i ve verzích maket i funkčních, aby jsme si vyzkoušeli, jak to tam všechno pořádně nadspadá, aby se nám to poskládalo. Na Matfizu, taková poznámečka, vyvíjíme křemíkové detektory od roku 1997 a podílili jsme se na obou těchto vrstvách. Navíc jsme se podíleli i na optimalizaci celé geometrie toho detektoru, včetně těch zalomených vrstev, za co nám někteří teda mechanici vůbec neděkovali. A pak při analýzách občas to taky dělá psí kusy, ale umožnilo nám to vylepšit ty parametry tak, aby jsme doufali, že tu novou fyziku nějakou najdeme. V Praze kromě jiného jsme ten pixelový detektor podrobně prověřovali a testovali ho. Tady vidíte obrázek z jemného skanu laseru. Tenhle obrázek ukazuju hrozně rád. To bylo naše první úspěšné vyčtení nějakého laserového bliknutí do toho detektoru. A na další straně už vidíte, jak skutečně ta částice, když prolítne detektorem, to jsou jednotlivé částice vizualizované právě těmi lavinami uvolněného náboje, který se uvnitř křemíka vytvoří. Tady vidíte odrazenou nějakou housenku, taky vyražený elektron. Když ten atom náhodou prolítne v blízkosti jádra nebo elektronu, tak když ta částice takhle prolítne, tak ji může úplně vyrazit z toho elektronu a pak máme sekundární dráhy. Další fajnovůstky, které jsme v Praze řešili a vyřešili, byly korekce polohy průletu částice detektorem, to znamená tyhle takový poduškový jevy vznikají, že v tyhle oblasti rekonstruujeme polohu částice s vyšší přesností, tady třeba s nižší a naopak, ale aby jsme získali, nás nezajímá poloha, jakou rekonstruujeme, ale nás zajímá poloha skutečná. Takže tam bylo potřeba aplikovat třeba tyhle korekční mechanismy. A poslední můj komentář k tomu, jak ty detektory připravujeme v Praze a že jim skutečně rozumíme, je tohle jedno slovíčko versus tohle druhé slovíčko. Když se podíváme, co jsme dokázali změřit, tady prolítla částice, tady vyrazila elektron náhodně,
taky vyrazila elektron, tady se ten elektron zastavil, tak je tam výron energie. To sami jsme dokázali udělat vlastně v simulacích, softwarem a tudíž dokonce v rovnakých škálách, takže to je pro nás tak potvrzením, že to, co si představujeme, že se děje, tak to se i skutečně děje, protože dokážeme nasimulovat funkci detektoru vlastně úplně snad podle reality. Poslední takový komentář. Už to Zdeněk zmiňoval. Když máme nějaké body, potřebujeme jimi proložit nějakou křivku, kružnici nebo jiný útvar závislý od momentálního magnetického pole v tom místě. Tomu se říká fitování, fitujeme to. Co nám ale dělá problém, je materiál detektoru. To znamená, já mám tady detektor a super, tady bych měl tu částici změřit. Druhý detektor, částici jsem změřil tady. Fajn, spojím to, kde budu hledat další detektor. Na tomhle detektoru ale může dojít k interakci částice s hmotou detektoru. Říkáme tomu, že dojde k nějakému mnohonásobnému rozptylu částice, takže ona může vyletět v nějakým rozptylu úhlu. Takže v další rovině detektoru už vím, že budu hledat v celém tomhle rozmezí další interakční bod. Našel jsem ho tady, v tomhle místě, zase částice se může rozptýlit v nějakém rozmezí úhlu. Takže tímhle způsobem jakoby trasujeme tu částici, její dráhu a hledáme její pokračování. Samozřejmě pak jsou zajímavé situace, kdy máme dvě dráhy, které se nám spojí, jedna v téhle oblasti, druhá v téhle oblasti, máme nějaký průsečík a pak sledujeme třeba další dráhy z tohoto místa. Tohle všechno musíme natrénovat, nacvičit na simulacích, na virtuálním detektoru a bez toho, aby jsme tohle měli, by nám žádná grantová agentura na světě neposkytla pak peníze na stavbu takovéhoto urychlovača, protože to není vůbec levná záležitost, ale právě těmihle simulacemi, potvrzením, že všechno tohle zvládneme to v dostatečně rychlém čase, dostatečně rychle, nám zabezpečí, že pak přesvědčíme a pak věří. Vlastně v konečném důsledku pak skutečně nějakou fyziku, snad novou fyziku, změříme. Tady je ukázka, jak to vlastně může pak vypadat v praxi, kde máme nějaké měření, jsou tyhle modré body, cikcakané, tohle máme nafitované, úprava na tenhle bod a tak dále. Takže takovýmhle způsobem a zase, proč je tady MFF Praha, protože naši studenti, naši kluci se na tom a holky se na tom úspěšně podílejí, dokonce alignment, což je další klíčové slovo, je to vyrovnání detektorů. Každý detektor, když namontujeme, tak může být mírně oposunutý a když si vezmete, že potřebujeme nebo jsme citliví na nepřesnosti na úrovni mikronu, tak kdo jste trošku strojař, víte, že žádný strojař vám nepodepíše namontování detektoru na výslední místo s přesností menší než 50 až 100 mikronů. Desetina milimetra je takový realistický odhad a to se ještě může měnit, když se celé to zatřese nebo schladí nebo jiným způsobem zatíží třeba okolitými detektory. Tohle je ukázka kosmické částice. To je skutečná částice, kterou jsme zaměřili. Tady vidíte z drátové komory nějaké signály. Na druhé straně taky. Tohle jsou uprostřed, tahle část jsou stripové detektory a tady jsou dvě vrstvičky detektorů pixelových. Tady je detail a skutečně, kdyby jsem to nazoomoval až do těchto kroužků, tam jsou skutečně ty plošky jiné barvy, tam jsme zaznamenali průlet. Důležité samozřejmě. Aby jsme tomu mohli věřit, musíme to kontrolovat a to kontrolovat online. To znamená, v každou chvíli v službu konající, v control roomu, v řídící místnosti je schopnej se dívat, jestli ten rate částic, ta hustota zrážek je rovnoměrná, plynulá, zpětně se to mnohonásobně kontroluje a snažíme se v podstatě
za půl minuty vynechaného nabírání dat už nás vedení hodně pěskuje. Obrázek z prvních zrážek v Cukubě po 10 letech příprav. Vidíte tady mnohé pro mě známé tváře, ale radost to byla veliká. To byly vůbec první zrážky skutečně po poměrně zložitém zařízení. Marko sleduje v control roomu místnosti. Tady vidíte online záběr. Tady na tomhle monitoru se nabírají nějaké množství dat. Tohle všechno musí být modré, jako náhle to zčervená z oranžový, tak víme, že nějaký subdetektor, nějaká část detektoru mohla vypadnout a hned to musíme řešit, protože pro nás mají největší cenu data, když všechny detektory společně nabírají. Projekt Bell 2 je veliká kolaborace, i když samozřejmě s CERNem asi nemůže soupeřit, ani nechce. 23 zemí, přes 650 účastníků. Tady každá ta slzička je institut v zemích, který se nám podílí. Na dalším obrázku mám Evropu, vidíme, tady jsme hrdí na naše pražské, české zastoupení. Tak, studenti. Říká se, že nejvíc práce a nejproduktivnější je člověk do těch 35-30 let. Snad to není úplně pravda, to bych upadal fakt do depresí, ale tady vidíte Dana Červenkova, našeho šikovného studenta, jak si nechal podepsat slavnostní krabičku, přípitku od Sake, od nositela Nobelovy ceny, tož jde Maskavu. Takže to byla taková příjemná událost, která se udála v roce 2011 při otevírání. Zdeněk, který jen před chvilkou povídal, je taky viditelná tvář v Keku v Cukubě a tady je celá naše parta lidí v rozhovoru s nositelem Nobelovy ceny, ředitel našeho institutu v té době, Zdeněk, Zbiněk, zase Zdeněk na nějaké inspekci stavu zařízení, jak jsme to skládali. Česká republika je vidět, jo? Naše vlajka je na svém místě celou dobu a trošku v téhle dolní části obrázku jsem si dovolil zase, já jsem takovej někdy, jak se to říká, paparazzi, Peťo Kvasnička, náš kolega, Tadeáš Bílka, velmi šikovný člověk, prakticky zastřešuje alignment celého a když Tadeáš teda řekne, že nějaký detektor má nějaké potíže, tak celá část kolaborace to musí rychle řešit, protože je důležité. On vidí zkrátka každou nepřesnost v nabírání dat, nejasnost v mapování detektorů a tak dále. Není to triviální. Trošičku zabrousím v posledních slajdech na Dana Browna, co to je Anděle a démoni, kde nám podsoval trošičku, že pan ředitel CERNu v současnosti Fabioli létá takovýmhle strojem. Myslím, že létáme standardně low-costovým EasyJetem a jsme rádi, že nemá zpoždění a tak dále. Censký urychlovač vyrábí antihmotu. Antihmota tam chybí, kde seš. Tady seš, ale jak si asi domyslíte, je to v množstvích, kde gram je možná 20letý úsilí, kdyby se povedl gram, myslím, že ani toto asi nebude. A je otázka tím pádem, jestli můžeme a tyhle antihmoty zachránit Řím. A myslím, že to jsou fakt fantazie. Kde je ale skutečné využití? To máme, dokonce každý student musí absolvovat v praktiku na tohle i cvičení, kde prokrvené se bude náš zářič zachytovat. Velká možnost skanování je, že která část mozku zrovna pracuje, která je aktivní, která víc odčerpává živiny a na sebe víc váže náš zářič. Naše skupina na MatFyzu, posledních pár, 4, už se na to chystáme, teda to už bude
pět let to už bude. Chystáme se na produkci až 780 modulů pro Atlas Upgrade. Každá detektorová stanice se časem poruší, zničí. Jo? A aby jsme jí prodloužili život a dostali z ní co nejvíc fyziky a zrážek, které nás zajímají a pro kterou jsme si ji postavili, tak některé ty části modulu, ty nejvíc zničené, vyměňujeme. A logicky nejvíc exponované jsou ty centrální části, kde je ta hustota energie v blízkosti zrážky strašně vysoká. A v Praze, ještě si dovolím pochlubit, jsme se podíleli na vývoji pixelového detektoru DepthFed pro Bell 2 Experiment. Takže, ano, jo, tady pár obrázků, co všechno taková produkce obnášela. Jo, tady máme nějaký prostor, který jsme museli chladit, někdy se musí ještě napouštět ochranou atmosférou, ve kterém se pak modul u nás kvalifikuje. Pavla jsem donutil, aby se obrátil, když tam instaloval nový modul a odblísknul jsem ho, kde my na Matfizu dáváme vlaječku tomu modulu, že je schopný splnit to, co od něho budeme potřebovat. Pro tu představu, tohle jsou ty drátky, kterými propojujeme modul třeba s čtecí vyčítavací elektronikou, jsou tu 124 mikronů, 0,02 mm. Jo. Takhle vypadala ta produkce v roce 2004 a 2005. No a teď nás bude čekat 2-3 roky produkce další, 2022 až 5. A doufujeme, že zase bude takhle úspěšná a neskončíme někde na nulu a pak bude za nás někdo muset ty moduly vyrábět, aby se to povedlo. Tohle je to, co dneska vyvíjíme. Zase proč to ukazujeme? Jo, tohle je 10x10 cm modul, ale když se podíváte tady na tyhle řádky, tak to jsou 4 vrstvy takzvaných bondů nad sebou. To je absolutní světová zajímavost. Pokud víme, žádná firma si na tohle netroufla a nedělá to, a takže na tohle všechno musíme sami sebe vycvičit, aby jsme to zvládli a v podstatě se nepřipouští chyba už v téhle fázi. A tohle se nám povedlo najít na to velmi šikovnou partu v Trutnově, takže to se nám podařilo domluvit s firmou a budeme hrozně rádi, že to udělají a oni jsou zase rádi, že se pak s tím budou moci chlubit. Je toho strašně moc, co jsme vám nestihli a není šance vám to říct. Je to jenom, co se týče, co je potřeba zabezpečit a řešit, aby ten experiment běžel na úrovni softwarové a programové. Takže kdyby jsme šli jeden bod za druhým, jsou to všechno body, kde každý zasluhuje nebo zabezpečuje mnoho lidí, pracovišť a tak dále a všechno dohromady pak musí fungovat. Na konci jsem už vytipnul jenom poslední detail, že BAS 2, což je počítačový framework, ve kterém Bell 2 je celé naprogramované a ve kterém je vyhodnocované, je distribuovaný celosvětový systém GRID, možná jste o něm někdo slyšeli, který díky nám existuje. K nejzáhadnějším problémům teoretických fyziků pro feinschmeckery nějaká supersymetrie, fyzika za standardním modelem hledáme. Otázka, proč gravitační síly jsou 16 až 25 řádů slabší oproti ostatním sílám, problém hierarchický, škálování. Problém symetrie jsme velmi podrobně dneska probrali. Čím je tvořená temná hmota, temná energie ve vesmíru, kterou zatím nepozorujeme. Střeštěné teorie typu strunové teorie, brány vícerozměrných vesmíru, vícerozměrné vesmíry a Kaluza-Kleinovy částice pronikající přes dimenze a tak dále. Dokud teorie není potvrzená měřením, je to pro nás spekulace, někdy příjemná, často daleko přesahující fantazie a science fiction, ale je to tak. Poslední rarita byly gravitační vlny,
které jsme ve fyzice dokázali objevit, ale to už je úplně čistě na okraj. Děkuji tímhle za pozornost. A doufám, že ještě tady někdo zůstal. Jo. Takže všechno z mé strany. Já se pokusím. Zdeňku, já vám děkuji. Teď by mohl nastat čas na otázky těch, co zůstali. A zůstalo jich ještě poměrně hodně. Takže pokud máte vážení přítomní v Zoomu, v aplikaci Zoom nějakou otázku, můžete si odmutnout svůj mikrofon a zeptat se. A já nahlédnu na přednášku na YouTube, jestli se tam v chatu někdo nezeptal. Tam zatím otázku nevidím. Tak dobrý večer, jestli se můžu zeptat tedy. Já mám otázku k tomu experimentu, jak tam bylo ukázáno, že se Jaroslav Chum, že se sráží elektron s pozitronem, kde ten elektron má vyšší energii než ten pozitron. A pak bylo ukázáno, že vlastně maličko v těch rozpadech nebo v těch oscilacích převládá vlastně ta hmota nad antihmotou. Jestli se dělal i experiment, kdyby ten pozitron měl vyšší energii než elektron a jestli to dopadlo stejně. Já mám. Pardon, jenom aby jsme tady. Tak je to lepší. Ještě se vás zesílí, pardon. Takže slyšíme se? Ano, tak, tak omlouvám se, tady si předáváme jedno zařízení s druhým. Tohle, myslíme si, že to na to nemá vliv, jo? Že to, že byl elektron energičnější než pozitron, že to na to vliv nemá, ten rozdíl v chování těch částic, jako je to několikrát vlastně jiný systém, který se tam různě převádí. Navíc tyhle systémy se předtím používaly, kdy ty energie typicky u všech těch srážečů v CERNu a podobně, je prakticky vždycky jsou ty energie stejné, že to těžiště toho systému pak zůstane na místě a částice se rozletají do všech směrů. Tady nám to těžiště letí tím jedním směrem ve směru té energetičtější částice. Čili nemyslíme si, nemáme proto nějaký, že by to mohlo stát za tím vysvětlením, a i když samozřejmě ověřovat je nutno všechno, ale existují právě i v CERNu experimenty, kdy se srážejí stejné částice a pozorují se tam podobné jevy. Takže děkuji za námět, je to zajímavé na zamyšlení. Netypoval bych si, ale zamyslím se. Děkuji. Pardon. Můžeme další otázku? Má tady někdo? Já přečtu poznámku z chatu. Asi pro ty, co následují na YouTube. Díky za zajímavou prezentaci. Mám dvě krásná poznání. Jako popíječe kávy mě čeká skvělá budoucnost a jsem rád, že i pro vás jsou některé závislosti záhadou. To, že nevíme všechno, není špatné. Jirka Duchoň. Takže to bylo z chatu, na YouTube z chatu není žádná. Takže ještě někdo z místních. Já zatím poděkuji Jirkovi Duchoňovi za jeho pochvalu. Děkuji, Jirko. Doufám, že si tu kávu někdy budeme spolu i vypít v nejbližších týdnech aspoň. To věříme všichni, že už to bude, doufejme, rychle. Takže žádná. A já se teda zeptám úplně laicky, dá se nějak vysvětlit převaha hmoty ve vesmíru?
No tohle právě nevíme, no. Proto jsou ani příliš teorií, proto nemáme, jo. Čili chceme to změřit. To vysvětlení je právě to, že existuje nějaký ten rozpad, nějaký proces, kde je ten rozdíl ohromný. Jo. Tyhle malinký rozdíly, co se objevily dosud, tak ty nedokážou vysvětlit tu hroznou nerovnováhu, ale snažíme se zkoušet jeden rozpad po druhým, dívat se na všechno, co z toho lítá, měřit, vždycky srovnávat částici, antičástici a najít, jestli se podaří najít někde proces, kde se to liší výrazně. Ano. Já bych ještě doplnil, ale nevím, jestli jsem slyšel. Já bych doplnil, ono další velkou nadějí pro nás je právě ten sektor temné hmoty a temné energie, o kterém fakt nevíme asi nic a jedna z možností je, že ho zabezpečují právě ještě málo interagující částice, o kterých nevíme. Jo? A co tam najdeme, taky ještě nevíme přesně, něco tušíme, hledáme to, ale nenacházíme, takže tam může být i vysvětlení toho, proč vlastně ta antihmota vymizela. Jo, těch otázek je to zajímavý stále ještě a napínavý. Takže zajímavé a napínavé to bude dál. Tak, máte-li ještě někdo? Koukám, že nikdo se neodhlašujete. Otázky? Zdá se ne. Díváme se na YouTube. Taky ne. Takže vážení přátelé, nejsou-li otázky takhle veřejně, tak my se rozloučíme s našimi diváky na YouTube a potom ještě zůstaneme třeba tady na Zoomu krátce si popovídat. Tak děkujeme vám za pozornost. Já bych chtěl poděkovat Zdeňku Doležalovi, Petru Kodyšovi z Ústavu částicové a jaderné fyziky Matematicko-fyzikální fakulty Univerzity Karlovy Praha. Díky moc za vaši přednášku. A těm, kdo nás sledujete na YouTube, chci připomenout, že záznamy starších Science Café najdete na portálu SlideLife nebo SoundCloud.com a online je z Nového Strašecí na našem YouTubeovém kanálu. Pozvání na příští Science Café, které se uskuteční 25. května opět v 19.30, přijal pan Robert Welk. Jeho přednáška se bude tematicky věnovat alkoholu a hazardu. Takže doufám, že si ji užijeme. Jelikož ještě nemám anotaci, tak si s dovolením dopustím, že přečtu, když se jmenovaný vědec říká, že bude zajímavé srovnat diskurs středověký s diskurzem moderním, protože on pochází z Ostravy a to bylo hlavním městem alkoholismu celé Habsburské monarchie konce 19. počátku 20. století. A z Vídně přijížděli věhlasní lékaři, aby zdejší nezřízené pijanství mužů, žen a dětí blíže zkoumali. Tak uvidíme, co prozkoumáme příštím Science Café s Robertem Brokem. Vám děkujeme za pozornost a